mluvit jako teďka, můžu No, mluvit jako, mluví. takže zdravím všichni Jihováky, abyste viděli, jako jo, tady Hanidu, jo. A hoši, víte, jak se pije Coca-Cola? Grapa! No ale lidi, slyšeli byste to, co ono vymyslí, abyste viděli, jo? Jo, vykončí! Už hotový z toho, kluci! Zdravím, počkej! Já vás zdravím všechny. Hej! Použivu, hej! Grapa! Počkej, ještě ti to ukážu. Tak to jo. Tady bongo. To je brutální, ale. Hej, to pičo. A to, tohle to udělal Honzik, jo. Já to, já mu udělal na to kotel, chápeš to? A tam byl takový malý kotlík, ne? No. A on na to dívej se, co na to udělal. Tohle to je graf. Dívej se, no, ne? No, ne, dívej se, takový. To je fakt, že zase vleze celý graf.